Čus, já jsem další videjka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu, lidi, a dneska tady máme zajímavý videjko. Koukal jsem se po netu, po forech, všechno možný a najednou jsem našel jeden takovej zajímavý texture pack. Ten texture pack měl název, že ten texture pack neobsahuje vůbec žádný textury a že je to úplně totální novinka v tom, že prostě ten svět pro vás bude vypadat úplně totálně jinak. Tak jsem si řekl, hej, tak jako hej, co by to mohlo být, mohl bych to zkusit, schválně to třeba stánu a vyzkouším si to, ne? A pak se mi lidi ukázalo tohleto. To si ze mě děláte fakt srandu. Tady nejsou prostě žádný textury. Přesně tak, jak to vidíte momentálně, nemáme tady vůbec žádný textury, dokonce ani voda není vidět, což je prostě úplně mindfuck. A hej, celkem jsem docela dost zvědavej, co to sakra jako je. A pohledně docela dost by mě zajímalo, jak by to evidentně asi, nebo jaký by to bylo, kdyby jsme v tomhletom světě chtěli nějakou dobu přežít, třeba nějakou, počkej, to je voda? Dej, máme celou dobu vodu a já jsem ji ani neviděl, WTF? Je, to co sakra je? Co jsme to sebrali? Lilak? To je nějaká lilie, ne? Nebo to je nějaká rostlinka, nebo já nevím. Lidi, tak tohle je naprosto epický. Čuště, to prostě vy nevidíte ani tu vodu podělanou. Možná tam vidíte nějaký ty partikly, to skoro tak jako maximálně. To ještě možná ty partikly, abych vypnul, nebo já nevím, ne, radši, ale tam nechám, kašlem ještě na to. Ale prostě to je pecka. To je prostě pecka, vy tam máte úplně totálně jiný zážitek z toho Minecraftu. A lilak je tady tohoto, jo, aha. Ježiši Kriste, to je úplně jiný. Takže jo lidi, já si myslím, že v dnešním videjku bychom si mohli kouknout na to, jak přežiju v takovýmhle netexturovaném světě, protože hej, WTF, co to sakra je? Já vůbec nevím, co to sakra je, hej. Prostě nevím, nevím, je to prostě divný, je to fakt divný žít v takovýmhle světě. Týká se toho, toto je písek, koukám, no, sand. Prostě máte na tom určitým bloku vždycky jenom napsáno, co ten blok v podstatě je, jo. A jinak prostě vy vlastně nevíte, kdyby se tady měli prostě spoustu bloků vedle sebe a byli by prostě úplně stejný. Úplně stejný, krom toho, že by tam byl jiný nápis. To je mindfuck prostě. Pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba 800 likeů klasicky, bylo by to vážně peckový. No a já myslím, že se do toho můžeme jít dát. Já tady teda zatím trošičku pochoduju. Slyším nějaký zombíky. Ale zároveň vidím tady nějaký prasátka a králíčky. To je pecka, jak prostě i na tom králíkovi. Prostě nemáte žádnou texturu, jenom je na něm napsáno rabbit. Cože? A teď máme dokonce ovečky, malinkatý. Je, yeah, ale teď koukám, že tady máme teda blok, což je teda vajíčko, což je teda velká škoda, jakože i vajíčko teda není jako přetexturovaný, to je velká škoda, jo. Ale tak hol, co se dá dělat, máme tady slepici, úplně totálně jinou. To je, ovce, no, chudák ovečka, prostě nemůžu jí vidět do ksichtu, no. Tak, nevadí, ale tak já si myslím, že bychom si asi měli udělat nějaký baráček, nebo něco takového základního, tady máme teda evidentně asi dřevo, což jako, moc mi jako dřevo nepřijde, nechci nic říkat. A ježišmarja, vy máte i ty archimenty přetexturovaný, to si děláte legraci, ne? Ježiši kámo, tak to je největší pecka. To je největší pecka. A jak prostě ani nevíte, prostě kde jste. Ježišmarja, tak to je pecka. OK, hele, teď položím dirt, který jsem tady teďko sebral. A jo, oak sapling jsem sebral, jak mám sakra poznat, že to je oak sapling. A jdeme si asi něco vycraftit. Mám tady teda planky, které vypadají úplně furt stejně. Počkej, jaká tady na nich je napsáno oak wood planks. Jaký je mezi tím rozdíl? Žádný mezi tím rozdíl není. Uděláme si klasický crafting table, který je úplně furt stejný. OK, a mě by mě zajímalo, jak potom já budu mezi tím vidět nějaký ty rozdíly, ty kráso, jako jestli já neuvidím rozdíly, nebo když já budu potom hledat nějakou věc, kterou já jsem tady třeba nechal, nějaký blok, tak to prostě nenajdu, jak to úplně totálně vřetí, jo. Takže jako nevím, jak to potom budeme dělat, no a nevadí, a tyčky jsou, jaj. Teď jsem zvědavý, lidi. Teď jsem zvědavý na jednu věc. Na. Sword není texturovaný, to si dělá i ze mě legraci.
Hej, a to mě zklamalo, protože já jsem tak jako trošičku očekával, že ani ty, hele, ani tyhle ty věci budou netexturovaný, co jsem myslel, no a evidentně jsou texturovaný, což je teda velká škoda, dokonce i jídlo je tady, koukám, že texturovaný, což je taky fakt škoda, já bych ho měl možná asi sníst, co, protože mám jako docela dost hlad. Jako, tohle je fakt velká škoda, že i kdyby tohleto bylo přetexturovaný totálně, tak by to byla fakt velká pecka. Dobrý, já nedostal jsem hunger, což jsem rád. No, dobrý, my teda půjdeme asi zase dál prostě přežívat. Počkej, kde já jsem nechal ten krafťák? Hajzu, já jsem na to zapomněl. Lidi, to je ono! To je ono! To je ono, že prostě vy na chviličku odejdete a vy prostě přestanete vnímat, kde jste ty věci nechali. Já prostě nevím, kde jsou. Tady mám dokonce ještě vlnu. My bychom asi si měli jako jít lehnout, co? Jako, kde byly ty ovečky? Ovečky byly tady, takže možná krafťák bude tamhle někde nahoře, tam bych si možná mohl... Ten skvit tam prostě plave úplně totálně v ničem, ne? Zabijeme nějakou tu ovečku, abychom získali samozřejmě nějakou tu vlnu. Ježišma, to vypadalo fakt divně, jak se tam začalo točit, úplně jsem říkal, co to sakra je za nějakýho krakena tam. A tak to je peckový lidi. Tenhle ten výhled jsem si vyfotil, protože to je pecka. A ještě potřebujeme jednu ovečku. Jedna ovečka je ještě tady, tak tu hezky vezmeme a zabijem. Čauko, nazdár, díky moc. A já si myslím, že si asi potom udělám nějaký lepší normální krafťák, nebo lepší normální krafťák novej. A tady koukám, že je furt ještě tohoto, ale máme oakwoody, takže ještě vezmeme nějaký oakwoody. A uděláme si asi postel, protože nechci tady přece jenom přežívat, no zombíky už slyším, nechci tady přežívat mezi zombíkama, protože... Jo, počkat, to je kráva, já jsem si myslel, že zombík. Tak nevadí. Nevadí, stane se, jsem prostě kripl. Takže jo. Krafťák level 2, máme krafťák novej. Tak, rychle tohleto a uděláme si teda rychle postel, šup, máme postýlku, která bude jede texturovaná pecka. To jsem rád, to se mi hodně líbí. A jdeme se rychle vyspat, dobrý, to máme hotový. Postel si rychle vezmem a crafting table ten si vezmeme taky. Tak, já bych si možná mohl vykopat nějaký ten kámen, takže si vezmeme nějaký kámen, který dostaneme, snad doufám v to aspoň. A pochybuju o tom, když vlastně teďko přemýšlím nad tím, že musí být docela dost těžký hledat vůbec diamanty. Přece jenom si to vemte, vy jste v kejvce a prostě teďko chcete vykopat nějaký ty diamanty a vy tam prostě jdete a vy musíte všechno číst. Že prostě musíte totálně číst úplně každý blok, jestli to náhodou není diamant. A z toho byste se fakt vážně zbláznili, protože sorry, jako číst každý blok, no tak z toho bych se fakt podělal. To jako to není možný, to není normální, jako sorry, takhle to jako se to nedělá. No nedělá, jako já bych to takhle fakt jako asi nedělal, protože já bych se z toho fakt jako asi podělal. Dobrý, máme stonovej sword, pecka, uděláme si ještě, dirt nechci, oakwood planky, to jsou všechno plenky, dobře, já si udělám ještě tyčky a uděláme si ještě podělaný krumpáč a ještě nějakou tu sekeru bychom si mohli udělat, když máme ještě ty tyčky, že jo. Tak, to si dáme sem, cobblestone a plenky, ty si dáme takhle vedle sebe. No a já si myslím, že bych se mohl jít kouknout do nějaký samozřejmě tý, nějaký kejvky, ale ještě předtím si samozřejmě uděláme nějaký to jídlo, protože přece jenom nepůjdu tam úplně s nějakým tím hladovým žaludkem, to je to nejvíc na prd přece jenom, co může být. Ale fakt lidi zkuste diorit, aha, to nechci vůbec jako tady minovat, já chci potřebu stone. Granit tady mám dokonce, aha, granit, stone, dobrý. Nakopu si teda nějaký věci, uděláme si furnensku, já si to vypálím a půjdeme do nějaký tý kejvky, aby jsme teda zjistili, jaký je to teda kejvovat, nebo vůbec sbírat nějaký věci, protože já si myslím, že to je fakt dost složitý. OK, mám teda všechny věci, mám teda i nějaký to jídlo, což já jsem docela dost rád. A jdeme se kouknout, tak jsem si myslel, že tady bude kejvka, tak nic, nevadí. Kejvka by měla být někde tady blízko, protože já jsem kolem nich tady furt všude chodil, takže bychom se došli tak do nějaký teda měli jít kouknout.
A určitě prostě tam budou nějaký dobrý věci, aspoň já v to doufám, protože jestli tam nebude ani prd, tak to bude pěkně špatný. OK, co jsem to tady našel? Máme tady, doufám, že nějaký vstup do kejvky. Vypadá to aspoň tak, koukám, že máme tady dokonce i vodu, která fakt teda nemá žádnou texturu, čiž to já to prostě... Odkud to teče, odkud? Tamhle se zhora někde, nebo já nevím, asi nejspíš, jo, takže já to tady asi budu muset nějak zastavit koblem, protože jak bychom se z toho asi zcvokli, protože prostě bylo by to fakt jako na prd. Takže šup, máme tady nějaký kobl, pecka, vodu tady nemáme a jo, tím to končí. Úžasný. Já hlavně to je to nejhorší, že já ani nemůžu najít žádný vstup do žádný kejvky, jo, takže já jediný co, takže bychom si možná mohli udělat tady nějaký vstup sami a prostě půjdeme dolů jediný, to je asi tak jediný co a jak můžeme jako momentálně udělat, protože já nevím, co jiného bychom asi tak jako teďko mohli dělat, nebo měli dělat spíš, nevím. Lidi, co jsem to tady sakra našel? Děláte si se mě legraci, že jsem vážně tady našel momentálně spavner? Já skoro nikdy v životě jsem žádný spavner skoro takhle nenašel a prostě zrovna když mám přetexturovaný Minecraft na úplně nic, tak ten spavner najdu. Wow! Jako docela zírám, abych se přiznal, takže tady vyzabíjíme krásně ty zombíky. Prostě nazdar hoši, jako nechci nic říkat, ale jako prostě jste celkem v hajzlu teďko momentálně, nebo jsem možná v hajzlu, já ani nevím. Ale zkusíme teda tady pořádně vyzabíjet a zničíme ten spavner, jo? Protože to je asi tak jako jediný, co momentálně můžeme dělat. Takže dáme si sem, aha, to máme čestku, nice. To si můžeme tady dát vít, ano, samozřejmě, mám tady dokonce i bucket, pohoda. Druhá čestka, iron ingot a bread, to berem. Name tag, pohoda, gunpowder, dobře, můžeme dosáhnout na ten, můžeme dosáhnout na spavner, takže já ho zničím. Nedosáhnem, sakra, tak jsem si myslel, že jo. Musím je teda ještě nějak pořádně vyzabíjet, protože jinak to asi momentálně teďko nevidím. Jo, mohl si ty jen spavnout čím dál tím víc, to je pěkně v hajzlu, jako to se mu jako nelíbí. Tím pádem jak to uděláme, ty krásy, zase nevím. To háje. To je fakt špatný. Pojď hele, vykopu to, vykopeme tady ten spavner. Je to tam, dobrý, je vykopaný. Tak, zhební zombíku podělaný, dobrý, ty taky zhební. Jsem rád, že tenhle resource pack je momentálně na 1.8, ještě momentálně, takže tady momentálně máte ještě, já dám asi to weather clear, protože tam začíná být nějaká bouřka, protože tady evidentně máte furt ten starý fightící systém, což je pecka. No, ale nicméně lidi, my momentálně jsme teďko v kejvce, kde bychom teda mohli konečně najít nějaký věci, jo, který by nám mohli pomoct v tom, že bychom tady třeba, nevím, mohli mít dokonce i diamanty, něco takovýhle, ale spíš diamanty bych asi tady nečekal. Ale dobrý, co tady teda máme, můžeme teda všechno možný takhle hledat, jenom podle toho, co je na tom napsáno, protože tady máme stone, vše máme takhle stone momentálně, granite dokonce. Ty krásy, jak já to mám poznat, sakra, andezit. Hledám slovíčko iron nebo něco takovýhleho, protože to by byla fakt pecka, kdyby tady nějaký iron třeba byl. Coal! Oh, máme coal, budou sakra torčky, nice, konečně. Tak jo, jo, já teďko musím jenom najít, kde mám, tady mám wooden planks. to je prostě největší teror momentálně. Ty krásy, počkej, torčky, jo, torčky jsou takovýhle. To je pecka. To je pecka lidi, to je prostě pecka. A teďka už momentálně vy třeba vidíte, jaký to je třeba takhle lepší, jo. Třeba, protože předtím jste to možná neviděli, ale teď je to daleko lepší. Tak, kde máme teda další koul? Mě by to celkem zajímalo, to byl jako jenom jeden koul nebo co? Asi evidentně ano. A iron, že co třeba, a iron ore! Iron! Získali jsme iron, pecička, a jen dva irony? Ne! Sakra, on mě málem zabil, do háje. To dopadlo už špatně málem, tyjo. Je. Yeah. Ne, do hajzlu, skeleton. Vypadni. Nemám rád skeletony. Nemám je rád. Je. Další skeletonáš. To je právě zajímavé, ty kráso. Wow, vás je tady nějak víc?
Hoši, kam to jdete? Počkej, já se třeba tady tudy budu moct dostat někam dolů. A tady třeba bysme... můžeme se dostat dolů. Je tady láva? Jo, je tady láva. OK. Tady by mohly být brzo diamanty, si myslím, jenže týká se vypadá to zajímavě, takže, že ta láva není texturovaná, je texturovaná, že má bílou barvu, ale čekal jsem, že nebude texturovaná, je to velká škoda, no. Nevadí, no, hol, co se dá dělat? Tyjo, tady jsme se dostali fakt jako úplně totálně někam úplně jinam, úplně nějaká obří kejvka. Oh, hoši, co vy tady děláte? Nechcete spadnout do té lávy třeba? Mohli byste jako... Ne, že ne. Koukám, tamhle máme redstone. A jinak tady vůbec nic teda jako není, což je velká škoda. Nevidím tady nikde diamond ore, lidi. To je škoda, že bychom prostě mohli mít diamanty aspoň, takže... No, nevadí, no. Hele, tady je další zombík, jak má napsáno na sobě zombí, ne, to jsem si teďko, až teprve teďko všimnul. Jak to svítí, nice, pecka. Ok lidi, já myslím, že pro tohle videjko by to asi nádherně stačilo, doufám, že jste si videjko užili. Ten šíp netexturovaný, dve mě to zapíchlej. Napište do komentářů, co si myslíte o tomhletom texture packu, když tak odkaz na něj máte v popisku videjka, můžete si ho krásně stáhnout. A napište do komentářů, co si o něm myslíte, mně to osobně teda přijde jako docela dost super. A je to úplně totálně jiný zážitek, protože ty kráso, to je úplně jiný textury, všechno možný a prostě je to takový víc, že musíte číst na těch blokách, co to v podstatě je, nebo hledat jakoby a je to potom daleko víc složitější, jakoby víc hardcore, víte co. No, nicméně to bude všechno z tohoto videjka, doufám, že jste si videjko užili a my se vidíme někdy příště u dalšího videjka, mějte se, čus!